Václavské náměstí je naprosto zaplněno. Po 20 letech bezčasí se vrací do naší vlasti dějiny. Slibuji věrnost České republice. Bulvár, slovo, které se v těchto dnech skloňuje snad ve všech pádech. Máme ho i u nás. Operace Olovo. Operace Olovo. Chceme, aby se vyjasnilo, za jakých okolností novináři mohou krýt své zdroje. Na americká velkoměsta New York a Washington se zřítilo několik letadel, která byla unesena. Stále ještě píše plnicím perem na papír. Říká, že inkoust člověka brzdí v rozletu. A to je prý u komentářů někdy dobře. Čerstvý držitel ceny Ferdinanda Peroutky, komentátor Českého rozhlasu a také spisovatel Jan Fingerland. Vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. A od mikrofonu vás zdraví taky Anna Martincová. Tři generace, tři klíčové etapy české novinařiny s těmi, kteří jsou a byli u toho. Speciální podcastová série pořadu Newsroom ČT24. Generace. Když jste zhruba před měsícem přebíral cenu Ferdinanda Peroutky, zazněla z úst Libuše Koupské, zaznělo laudácio, ze kterého si dovolím citovat. Slavný psychiatr profesor Vladimír Vondráček kdysi prohlásil, že kdyby nebyl lékařem, chtěl by být lékařem. Stejně tak Jan Fingerland, kdyby nebyl novinářem, určitě by pořád ještě chtěl být novinářem. Je to tak? Skutečně toto vysněné povolání? Je to tak, ačkoliv jsem to nějak v životě neplánoval, ale ještě v době, kdy se mi blížila maturita, tak představa, že bych se hlásil na žurnalistiku, vůbec mi nepřišla na mysl. Byla to taky doba, kdy těch lidí na tehdejší fakultu žurnalistiky se bralo velice málo a vždycky se u toho tak jako koulelo očima a říkalo se, kolik článků člověk už musel napsat a publikovat do té doby, tak já jsem nic nenapsal ani nepublikoval. Takže takovouhle takovýhle kariérní sen jsem neměl, ale postupně se mi to nějak stalo a už jsem u toho zůstal a asi teda ještě zůstanu. Souviselo to s tou nedostupností žurnalistiky, jak jste to teď popisoval, anebo třeba i s tím, že prostě před revolucí byla ta žurnalistika spojená s režimem a tehdy si člověk musel vybrat, jestli bude psát tak, aby se to zřejmě i nahoře líbilo. Nejsem schopen se do té doby plně vrátit. Myslím si, že v té době jsem nebyl schopen si představit ani to, že se můžu jet podívat třeba do Vídně nebo tak, jo, že prostě ty obzory pro toho třeba 17-letého kluka tehdy nebyly tak široké jako pro někoho, kdo se narodil o 10, 20, 30 let později. Ale v každém případě jsem rád psal slohy třeba ve škole, tak nevím, jestli to člověka kvalifikuje pro to, aby byl tím žurnalistou. Spíš tak asi je to základ. Je to asi základ, zároveň já jsem měl štěstí v tom, že já jsem maturoval v roce 1990, takže jsem vlastně vstupoval do takového, řekněme, dospělejšího života v době, kdy se otevřely obrovské možnosti. Celá řada mých vrstevníků v podstatě hned od začátku psala do velkých novin. Mě to trvalo ještě mnoho let, než jsem začal cosi takového dělat a neměl jsem asi moc odvahu, ale moje generace nebo prostě ta specifická vrstva narozená třeba mezi koncem 60. a polovinou 70. let měla určitě poměrně snadný ten start třeba v médiích. V podstatě jsme byli sami takový mladí lidé, pokud někomu bylo 30, tak už byl takový jako trochu stařec v té době a to se samozřejmě mezi tím změnilo, už jsou lidé střední generace, starší generace, přirozeně se to zaplnilo. Současně, když jsem třeba potom měl možnost být v Německu, tak jsem zjistil, jak různé ty kultury profesní jsou, že v Německu vlastně nikoho by nenechali, přinejmenším před těmi mnoha lety, kdy jsem tam pobýval, nikoho by nenechali psát do novin, aniž by měl formální žurnalistické vzdělání. Takže ani třeba člověk vzdělaný na nějaké elitní ekonomické škole by nemohl jen tak začít psát do novin, protože by musel si ještě udělat žurnalistický kurz. To se možná mezi tím trochu změnilo kvůli internetu, sociálním médiím a podobně. Proč byl ten žurnalistický kurz tehdy na západě tak důležitý? Šlo o nějaká etická pravidla nebo naopak o stylistiku, úpravu jazyka? Myslím si, že to byla hodně německá věc, že Němci mají rádi ty pravidla, takže jsem pozoroval s údivem třeba v Berlíně, kde jsem pobýval, jak někdo, kdo byl vyložený pankáč, měl vlasy všech barev do všech stran a ocovačkovanou koženou vestu, tak stál na přechodu na úplně prázdné ulici a čekal na zelenou. Takže jako v něčem to Německo nebo Berlín byly mnohem divočejší než Praha tehdejší doby
ale v něčem pořád to bylo prostě to Německo, Ordnung a podobně. Takový specifický protest jenom na půl možná. V tom laudáciu na vás zaznělo také to, že jste se řízením osudu vyučil sazečem. To skoro zní, jako kdyby to ani nebylo vaše rozhodnutí. Co to znamená, že jste se vyučil řízením osudu? Tak já jsem byl špatný žák, takže jsem v té době, teď mluvíme o, řekněme, polovině 80. let, tak aby mladí lidé věděli, jak to mají dneska jednoduché, tak prostě vlastně neexistovalo, aby ten špatný žák měl před sebou jinou perspektivu než učiliště. A na ta učiliště samozřejmě chodilo mnohem více lidí proporčně v tom ročníku než třeba dneska. A naopak dneska jde více lidí na gymnázium. A pak samozřejmě ale záleželo na tom, zaprvé, jaké doporučení vám dala ta škola. Mně moje škola dala velice špatné doporučení, takže skutečně jsem nemohl nic jiného než ten učňák, ale zároveň asi záleželo na tom, jak které učiliště. Já jsem vyučený typograf nebo ruční sazeč na středním odborném učilišti polygrafickém nebo typografickém, teď se nepamatuju, a chodil jsem na čtyřletý obor s maturitou a byli tam se mnou samý fajn lidé, takže si na to nestěžuju. Ale je pravda, že obor, ve kterém jsem se vyučil, dneska neexistuje, vlastně se to dávno neprovozuje. Když jsem před několika lety byl v Národním technickém muzeu, tak jsem zjistil, že věci, se kterými já jsem ještě pracoval těma to rukama, tak že tam jsou už jako exponáty, tak je to samozřejmě zvláštní pocit. Špatný žák, Jan Fingerland, proč jste byl tehdy špatný žák, když pak jste ještě takové roky studoval a zřejmě vám to nedělalo problém a zřejmě vás to i těšilo, protože jste studoval v celé řadě evropských měst. Tak čím to je, že tehdy jste byl tak špatný žák? No to jsou hodně otázky na tělo, nejsem si jistý, jestli se mě na to někdo zeptal. Já si myslím, že jsem byl špatný žák, protože jsem možná měl i nějaký typ poruchy, které dneska se diagnostikují, ale tehdy se prostě to tak nebralo, takže jsem třeba nebyl schopen se soustředit dlouho. Myslím si, že to byla trochu i revolta ode mě vůči té škole, která vlastně v tehdejších poměrech byla asi docela dobrá, ale byla hodně založená na disciplíně a určitém typu vzdělání, které někomu možná vyhovuje, ale mě rozhodně jako mojí povaze nevyhovovalo. Takže když jsem nebyl nejlepší, tak jsem byl skoro nejhorší. A asi tam hrály roli i jiné věci. Myslím si, že některé soudružky, učitelky mě prostě neměly vysloveně rády a tehdy prostě bylo standardem, že když soudružka, učitelka nemá ráda, tak to má jako velké konsekvence. Takže mě poslali na ten učňák, podobně mojí sestru, ani jednomu z nás se nic hrozného nestalo. Nestěžujeme si na to, ale fakt je, že něčem asi si říkám, že jsem ztratil nějaký čas, že ty 4 roky, kdy jsem se učil nazpaměť rozměry papíru, jo, že dneska už si nepamatuju, že A4 je 297x210, ale tehdy jsem znal ABCD od A0 až do A10, takže takové věci jsem se učil, místo abych se učil něco užitečnějšího. Ale je možné, že třeba lidé na gymnáziích se zase učili nějaké jiné blbosti a pravda je, abych to nějak zase ještě jako zakončil optimističtěji, že když jste byla na učňáku jako mladý učeň, tak jste měla velkou svobodu, protože vlastně tomu gymnazistovi mohli hrozit, že ho jako vyhodí a že pro neučňák, ale tomu člověku na tom učňáku už nebylo čím hrazit. Takže to vlastně bylo do svobodomyslné prostředí a na spoustu z těch svých spolužáků a spolučňů rád vzpomínám a vlastně na ně vzpomínám právě, protože to možná byli takoví jako svobodní lidé. Došlo u vás na to sazečství někdy v praxi? Sázel jste reálně denní tisk? Denní tisk jsem nesázel, ale v podstatě od prvního ročníku jsem nějakým způsobem byl zapojen do výroby věcí. Dokonce jsme byli docela bohatí, protože jsme vydělávali nějaké jako zlomky toho, co by vydělával dospělý člověk, ale my jsme se neživili, my jsme to utráceli za různé pitomosti. Dneska by mě vlastně zajímalo, kde všechny ty peníze jsou, ale vlastně podstata toho vyučení se byla v tom, že jsme byli poměrně rychle zapojeni do praxe, potom jsme vlastně 2 dny z týdne trávili v továrně, v tiskárně a ona ta klasická tiskárna přinejmenším tradiční, kde byla ta olověná písmena, ono to vlastně bylo příjemné, zajímavé prostředí, které mělo své tradice, svoji atmosféru,
všechny ty staré sazeče, kteří byli hrozně stavovsky hrdí na to. Všichni jsme svorně pohrdali tiskaři, protože sazeči jsou víc než ty tiskaři. Tiskaři možná zase pohrdali knihaři a knihaři určitě měli zase někoho, kým mohli pohrdat. A to je vždycky důležité. Inspirovalo vás právě tohle prostředí i proto, abyste později začal psát právě pro noviny, pro tisk? Myslím si, že ne, že mě to tehdy ani nenapadlo, že jsem právě neměl tu představu, že bych se mohl stát novinářem. Měl jsem takovou představu, kterou jsem spolu naplnil, že budu akademik, což teda z toho učňáku vypadalo taky trochu jakoby divoce. Měl jsem štěstí, že jsem maturoval v tom roce 90, takže jsem mohl maturovat ve svobodných poměrech. Mohl jsem se rovnou přihlásit na školu, která teprve vznikla, to je dosud existující Fakulta sociálních věd. A měl jsem takovou představu, která trvala mnoho let, že budu tady bádat nad různými věcmi a někdo jiný mě za to bude platit. A to mě vydrželo víceméně až do doby, kdy jsem byl doktorantským studentem, ale zároveň k tomu doktorantství jsem si musel něčím vydělávat a začal jsem si vydělávat psaním. Určitě to bylo jednodušší, než nosit balíky někde na noční poště nebo tak. A to mě to vlastně chytlo, zjistil jsem, že mě to baví. Já nicméně ještě chvilku zůstanu u té akademické dráhy. Vy jste vystudovaný politolog. A co vás vedlo právě těsně po revoluci? Země se zbavila komunismu, jedné politické doktríny, začít studovat vlastně ty politické doktríny jako takové. To jste měl pocit, že o tom potřebujete vědět mnohem víc a o tom, jaké jsou další možnosti, nebo proč jste si vybral zrovna politologii? Myslím si, že jsme byli hodně politická generace. Já jsem už několikrát poslouchal štvavé vysílačky, že Svobodnou Evropu, Hlas Ameriky a podobně. Měl jsem to štěstí, že nakonec jsem se s některými těmi lidmi, které jsem znal jenom po hlase, setkal a dokonce jsou to třeba někteří z nich do dneška mý spolupracovníci. A myslím si, že všichni jsme tu politiku nějak sledovali, pamatovali jsme si, jak přišel Gorbačov, pamatovali jsme si, jak umírali ti sovětští představitelé jeden za druhým. Říkal se takový vtip, že když už umřel asi čtvrtý za sebou, tak že se objevil sovětský hlasatel s černou páskou na rukávu a říkal: vážení soudruzi, vy se tam budete smát, ale s pohnutí vám oznamuji, že zemřel soudruh ten a ten. Protože to bylo vlastně od smrti Brežněva do nástupu Gorbačova bylo vlastně několik takových úmrtí. To myslím, že každý z nás znamenal. Pamatuju si, že jako 12-leté děti jsme debatovali o politice. Nevím, jestli dnešní 19-leté děti možná už zase debatují třeba o Ukrajině. Takže asi mnohé z nás to zajímalo a tím spíše, když se to změnilo, tak myslím si, že mnozí z nás, kdo jsme studovali tu politologii, že jsme byli hodně zaujati třeba tím procesem transformace. To byla tehdy velká věc, pořád se jako dělala nějaká akademická studia transformací, srovnávalo se to s transformací ve Španělsku, Latinské Ameriky, v Asii, takže to bylo něco, co jsme mysleli, že se nás týká. A myslím si, že zase ještě to bylo možná hodně generační a dneska se to možná znovu vrátilo, ale v jiné podobě, že jsme studovali politologii z velice osobních důvodů, že jsme chtěli vědět, co si máme myslet. Mm-hmm. Ale byli jsme, myslím, dost homogenní třída třeba v té době, že jsme byli jako dost podobných politických smýšlení. Nicméně vy jste pak zjišťoval, co si máte myslet i v zahraničí. Na vysoké škole vy jste politologii studoval i v Anglii, v Yorku. To už tehdy existoval nějaký třeba Erasmus, nebo to byl nějaký předskokán? Byl to předskokán, já jsem vystudoval díky George Sorosovi, takže jsem v jeho stáji a dostávám od něj úkol, co mám psát a co nemám psát a co mám zatajit před lidmi. Jedním z mých spolustipendiantů, že byl současný maďarský premiér Viktor Orbán, takže neznali jsme se teda, jo, ale to dostal krátce přede mnou taky stipendium od George Soroše, ale každý jsme z toho udělali jiné závěry. Ale bohužel to byla doba, kdy ještě těch možností studovat někam na západ bylo poměrně málo, takže jsme museli vzít za vděk Georgem Sorosem. Já mu tím to teda ještě jednou děkuju. Poslal mě na školu, kterou bych si sám nevybral, ale ukázalo se, že to byla dobrá škola, dokonce jedna z nejlepších v Británii. Předtím jsem ji neznal
a myslím, že mnozí lidé ji neznají. Je to Univerzita v Yorku, to je malé město na severu, taková anglická Litomyšl nebo něco takového, krásné historické město s univerzitou. A tam jsem, myslím, udělal zhruba stejný pokrok intelektuálně jako za 5 let tady v Praze, protože přece jenom tam měli ty možnosti jiné. Jaký byl rozdíl mezi tou britskou politologií a tou politologií v Česku, která se asi vlastně teprve rodila, protože do té doby se vlastně učilo o komunismu? Přesně tak. Lidé, kteří nás učili, já velice jsem si jich vážil a hodně mi dali, ale byli to většinou vzděláním historici nebo právníci, nebyli to lidé, kteří by měli politologické vzdělání, neměli vlastně ani šanci něco takového zažít. Měli jsme víceméně jediného člověka, který měl tu zkušenost západní, to je profesor Miloslav Novák, vlastně stále teda působící politolog. A takže to bylo hodně historické. Navíc tehdy jsme vlastně studovali politologii, pokud jsme to dokázali, to znamená třeba teorie stran, systémy stran, volební systémy a tak. Já jsem potom v té Anglii dělal politickou filozofii, což bylo přece jenom trošku jiné. Ten zásadní rozdíl, který možná by dneska nebyl tak velký, spočíval v tom, že v té Británii jsme dostali spoustu četby, kterou jsem samozřejmě nikdy jako nezvládl přečíst, a pak se o ní debatovalo a nějakým způsobem jsme se s tím museli sami vypořádat a i to mě vlastně dalo hodně jako řekněme takové větší sebevědomí vlastně spolehat se na to, co si myslím nebo jaké závěry jsem udělal sám. To, co mě na Anglii ohromilo, byla určitá demokratičnost celkově anglického života, takový zvláštní respekt, který tam lidé k sobě měli. Nejsem si jistý, jestli se to úplně uchovali, ale tehdy prostě jsem byl šokován, s jakým respektem se k sobě lidé na ulici chovají. Ale zároveň jsem udělal úplně opačný závěr, že vlastně v něčem ta česká společnost byla a je demokratičtější než ta anglická, že jako ta česká společnost je skoro bezstřídní, že vlastně nezáleží na tom, jakým přízvukem kdo mluví, co má na sobě za oblečení, kde se narodil, do jaké školy chodil. Neříkám, že to na tom nezáleží vůbec, ale když jsem později měl šanci porovnat různé společnosti, ve kterých jsem se pohyboval, tak jsem ocenil tu českou demokratičnost, ale zároveň si do dneška uvědomuji bolestně nedostatek toho respektu, který tady mezi lidmi je. A to člověk zjistí teprve, když se na to dívá zvenčí. Že? Zevnitř vidíme stromy, ale zvenčí vidíme les. Vy jste se pak do Česka vrátil a zjistil jste, že politologií se neuživíte. A před tou politologickou chudobou, řekněme, vás tedy zachránilo to psaní? Asi jo, i když teda musím říct, že spousta mých spolužáků, kteří u politologie zůstali, myslím, že se živí dneska líp jako politologové než já jako novinář, ale to jsem tady nevěděl a myslím si, že ani tak nelituju, že bych třeba žádný politolog nebyl, takže nikdo o nic nepřišel. Ale začal jsem psát, psal jsem pro, ještě před odjezdem jsem psal pro Večerní Prahu, nebo Večerník Praha se to jmenovalo. Což byla docela zvláštní volba, protože to bylo takové hodně specifické periodikum. Ono se dokonce prodávalo přes kameloty po uličním prodejem, přímo na ulici. Mělo to nějaký vliv třeba na to, jaký byl ten rytmus práce pro to médium? Měl, bylo to hrozné, protože jsme začínali brzo ráno. Protože z Večerní Prahy se vlastně stala de facto polední Praha, protože tehdejší majitel těch novin zjistil, že lidé si nejčastěji kupují noviny k obědu. Takže jsme brzo ráno vstávali, což pro mě nebylo moc výhodné, ale v něčem zase organizačně ano. A víceméně často jsme měli po 9. hotovo, někdy po 10. už si to přesně nepamatuju. Šlo to vlastně do tiskárny a předpolednem už se to po Praze prodávalo. Byla to doba před internetem, takže dneska by to vlastně ten model nefungoval, protože lidé si vytáhnou telefon a hned se dozvědí, co se nestalo. No a potom bylo ještě nějaké večerní číslo. Do toho jste taky psal? Ne, to si myslím, že tehdy už neexistovalo, ale to mě možná přisuzujete větší věk, než mám. Tak to se omlouvám. Myslím si, že to bylo za první republiky a tehdy skutečně vycházelo několik vydání v průběhu dne, byl polední list, pak byl třeba večerní verze. Rudé právo v té době mělo různé varianty podle toho, jak brzy muselo být vytištěno, protože vlastně se odvážely ty první várky někam na venkov. To zabralo nějaký čas, takže byly různé způsoby, jak poznat, kolik hvězdiček tam někde nahoře nebo dole, to už se nepamatuju, bylo.
Takže ale to nebylo více vydání, nebo ne v tom plném slova smyslu, ale někdy, když se znovu vlastně třeba ještě dalo něco osvěžit, nějaký důležitý úvodník o zasedání ústředního výboru, tak to se samozřejmě uměnilo. Vyprávělo se o tom spousta historek, že? Protože třeba když se dělaly ty titulky velké, tak ty titulky se neodlívaly znovu, vždycky znovu, ale byla to původní vlastně stále používaná litery, ke kterým se dosazovaly háčky a čárky. Mm-hmm. Takže když vyšel článek po nějakém sjezdu, že Gustáv Husák je opět v čele, tak jedna ta várka údajně byla uvedena titulkem Gustáv Husák opět v celé. A to se potom samozřejmě zabavovalo celé to vydání a možná, že to taky není pravda. Sběratelský kousek. Co jste dělal zbytek toho dne, když jste měl v 10 hotovo? To jsem potom studoval a bádal jsem o politických teoriích, anebo jsem seděl v kavárně a pozoroval jsem. Byl taky pečlivý. Ne, já myslím, že to bylo tehdy už běžné, já myslím, že dneska je to úplně standard, že studenti si prostě museli nějak neživobytí vydělat, já jsem si nemusel vydělat na nájem nebo tak, ale zejména, když už jsem potom byl doktorant, to už jsem teda ve večerní Praze nepracoval, to jsem pracoval zde v České televizi, tak to jsem prostě bral, takže to je nevyhnutelná věc, taky mi bylo už 24 nebo 25 mi bylo. Takže už jsem byl starý a už jsem vlastně musel pracovat. Tak to jistě naši mladí posluchači rádi slyší, že už jsou ve 24 letech staří. Každopádně ta večerní Praha se v roce 2005 pak přetransformovala do bulvárního deníku Šíp. Bylo vám to někdy líto vidět, že vlastně periodikum, pro které jste pracoval, tak vlastně se tolik třeba proměnilo? Já jsem asi byl špatný redaktor večerní Prahy, protože poté, co jsem se vrátil z Anglie, už jsem ani jako moc nepřemýšlel o tom, co s tím je. Dokonce ani vlastně nevím, že Šíp se zrodil z toho. Byla to doba, kdy se hodně experimentovalo s novinami, to dneska už vlastně skoro neexistuje, ale pořád vlastně vznikaly nové tituly. Asi taky spousta lidí byla možná odvážnější, protože třeba vydávat něco na webu nevyžaduje takové úsilí, nevyžaduje mít takový tým, platit tiskárnu a podobně. Tehdy vlastně těch deníků vzniklo několik, postupně většinou zanikly nebo se slučovaly, že byl Telegraf, pak byly Metropolitní noviny, pak se to jmenovalo, pak to byl Metropolitní Telegraf, takové jako hemžení, bujení, které potom ale zase většinou skončilo tím, že ty noviny zanikly, takže vím, že Šíp třeba byl, ale že to byl jeden z mnoha pokusů. Myslím si, že byla zajímavá etapa, že existoval deník Super, který si zřídili nějak lidé kolem ODS a ten tehdy sloužil vyslovaně teda jako předvolebním zájmům té strany. Mm-hmm. To byla vlastně novinka, která trochu vracela tu žurnalistiku někam do první republiky, kdy se vlastně tehdy přímo soudilo, že noviny jsou tady od toho, aby podporovali stranickou linii. Mm-hmm. To v těch 90. letech se takhle nedělalo, nebo takhle se někdo netvářil, ale pravda je, že si myslím, že ty noviny nebo novináři tehdy byli mnohem víc ideologičtí, že se vlastně považovali za normální, že ten novinář má nějaký názor, že ho bude prosazovat a že bude třeba i upravovat ta fakta tak, jak se mu zdálo, že je správné a myslím si, že v tomhle ta žurnalistika česká vyzrála přece jenom. Vy už jste to krátce zmínil, že potom jste pracoval právě tady v České televizi a vy jste trefil zrovna tu dobu okolo televizní krize. Jak na to vzpomínáte? Vzpomínám na to s láskou a úctou, protože si myslím, že to byl důležitý okamžik české porevoluční demokracie. Když jsme mluvili o tom, že byly ty studie transformací demokratických systémů, tak si myslím, že to byl důležitý zlom pro celou českou společnost, že si uvědomila, že má nějakou sílu. Zažil jsem obrovskou demagogii v té době. Zažil jsem i to, že i samozřejmě uvnitř té televize byl určitý tlak na nějakou jednotu, nějakou jednomyslnost. Já jsem tehdy se rozhodl, že nebudu nosit, tehdy se nosila, jsme tomu říkali bikolora, to znamená červeno, bílý takový váborek. Trošku to připomínalo listopad 89, tehdy jsme nosili trikoloru. Já jsem se tehdy rozhodl, že ten fáborek nosit nebudu. Tak pamatuju si, že některým lidem se to zdálo jako neloajální, to je asi takový ten zápal boje, že všichni musí prostě být semknutí. Já jsem to nějak vnitřně takhle nechtěl, ale jsem hrdý na to, že jsem u toho byl, že se to stalo.
A ještě mnoho let sem jezdili žurnalisté i z velmi demokratických zemí, třeba ze Švédska, aby se na to zeptali a jako s uznání pokyvovali hlavou. Byla tady švédská delegace, která nám darovala deštníky ve švédských barvách. Já jeden do dneška mám. Dneska už s ním ale nemůžete chodit, protože by si lidi mysleli, že je ukrajinský. Myslím, že bych svádli s ukrajinskými barvami. Vy jste po české televizi nebo možná i souběžně psal do celé řady deníků, do Mladé fronty, Lidovek, Respektu, Reflexu. To jsou formálně i obsahově hodně rozdílná média. Snažil jste se třeba ty svoje texty nějak formálně přizpůsobovat tomu, kam jste zrovna psal? A nebo to byl vždycky čistý fingerland a udělejte si s tím, co chcete? No takhle, já jsem vždycky byl velice nerad, když mě někdo z Fingerlanda dělal něco jiného, takže jsem s některými těmi médií vlastně potom už nechtěl spolupracovat, možná, že ani oni se mnou, ale prostě nechtěl jsem, aby mi zasahovali do těch textů. Člověk samozřejmě musí respektovat, že každé to médium má svůj styl. Pro mě asi vždycky bylo nejdůležitější, abych psal pro médium, jeho čtenáře znám, umím si jeho představit a pro něj to vlastně píšu. Takže takhle asi jsem si vybíral ta média. Byla média, se kterými jsem přestal spolupracovat, protože zaujímali třeba postoje, které jsem potom už nebyl schopen považovat za takové, abych s tím spojoval svoje jméno, ale zároveň si myslím, že abych hned popřel, co jsem řekl, že nesmíme být zase podle mě úplně takový vybíravý ohledně té názorové soudržnosti. Myslím si, že je dobré respektovat, že náhledy na nějakou věc můžou být i jiné. A já sám jsem na několik věcí v průběhu života změnil názor i víckrát, takže si říkám, že ještě ho můžu třeba změnit i v něčem jiném. Ale je pravda, že jsem spíš vnitřně. Třeba když se v jednom časopise vlastně jako špatně psalo o Českém rozhlase, tak jsem nějak prostě nebyl schopen to nějak překousnout. Rozumím, právě v Českém rozhlase jste zakotvil už 16 let, děláte? Něco takového, nevím přesně, no. Názory a argumenty. Máte tedy zkušenost s těmi veřejnoprávními médii, Českou televizí i Českým rozhlasem, i s těmi komerčními. Tak co je vám bližší a proč? Určitě ta veřejnoprávní, vlastně ti skuteční zaměstnavatelé, mý dva dlouhodobí byla televize a rozhlas. To, že jsem byl schopen psát do těch soukromých a že to ode mě často i ti editoři chtěli a chtějí, si můžu říkat, že dokazuje, že bych obstál i v tom soukromém světě, ale cením si toho, že v tom veřejnoprávním prostředí se můžete přece jenom pohybovat jinak, nemusíte honit ty clickbaity a nějakým způsobem se přizpůsobovat tomu, co si přeje čtenářstvo, protože samozřejmě, že veřejnoprávní médium to dělá pro lidi, ale Národní divadlo taky nepřizpůsobuje svůj repertoár za každou cenu tomu, co by chtělo vidět co nejvíc lidí. To asi vám nemusím vysvětlovat, spíš to říkám tak jako z povinnosti, ale cením si toho, že se můžu třeba zabývat i zdánlivě okrajovým tématem. Dávám takový příklad a zároveň se pochlubím, že těsně předtím, než vypuklo arabské jaro, respektive než vypuklo pro většinu médií, tak já už jsem vlastně psal o tom nešťastném sebeupálení toho mladíka v Tunisku. Mm-hmm. To bylo na konci roku 2010. Článek tohoto typu bych v žádném soukromém médiu neprosadil, protože by řekli, v Tunisku se upálil chudý člověk. To není podstatná věc. Taky bohužel se spousta jiných lidí upálila v severní Africe třeba. A už to samozřejmě nebyla taková událost, ale tehdy jsem možná spíš špatně odhadl, že to bude důležité, pak se ukázalo, že jsem to omylem odhadl správně a prostě můj editor to ode mě vzal, protože si říkal, že asi mám nějaký důvod to považovat za důležité. A nakonec se to potvrdilo a třeba to vůbec nebyl omyl, si myslím. Nicméně za těch 16 let se zřejmě trošku proměnila i ta práce pro ten rozhlas. Přeci jenom říkáte, že ten tlak na ty kliky a na tu popularitu u posluchačů tam není, ale i tak nějakým způsobem se asi ta
posluchačská základna musí reflektovat. Tak jak se za těch 16 let ten přístup změnil? Asi musíme být rychlejší, asi obecně názory, argumenty za těch mnoho let, co pro ně pracuju, se postupně zkrátily až na úplnou polovinu, což samo o sobě vlastně znamená, že je to trochu jiný pořad. Hodně se obměnila ten tým lidí, kteří ty názory, argumenty dělají, mnozí z nich opustili tu branži, mnozí z nich bohužel zemřeli. Obecně jsme lidé spíš starší, kdo to děláme, takže já jsem nejmladší, já jsem poslední, kdo do té redakce přišel a je mi přes 50, takže prostě to omlazování není možná tak rychle, jak by mohlo být. Mm-hmm. I nás taky míň, podstatně vlastně ta redakce prostě už jenom jako se zmenšuje, ale zároveň ty názory, argumenty jsou taková trochu laguna stranou těch hlavních proudů té řeky Českého rozhlasu, takže asi se radiožurnál třeba změnil víc než názory, argumenty, než Český rozhlas plus. Já bych řekl, že nejdůležitější je, kdo je náš šéf, než to, jak se mění žurnalistika obecně. Každý ten šéf sebou přinese nějaké představy, lepší nebo horší, to tady nebudeme rozpitvávat a my se s tím musíme potom nějak vypořádat. Oni ti šéfové se pak někdy zase unaví, že jo, a my to můžeme dělat tak, jak my si myslíme, že to má být. Tak co sebou přinesl Josef Pazderka? Tak přinesl sebou profesionalismus, teď samozřejmě musím výhradně chválit, protože to aktuální šéf. Možná víte, že předtím se uvažovalo o nástupu Jitky Obzinové a místo Jitky Obzinové přišel Josef Pazderka, což já považuji za lepší volbu a považuji Josefa Pazderku za velice zkušeného novináře, velmi zkušeného, řekl bych vlastně zkušenějšího než já, i když asi mladší, protože skutečně si vyzkoušel celou řadu disciplín žurnalistických a je to taky šéf, který nehrozí, ale hovoří s lidmi, což taky není automatické ani žurnalistice. A takže já si myslím, že prožíváme takové, jak bych řekl, lepší z těch období různých. Já už jsem to říkala v tom úvodu. Je pravda, že vy si stále chystáte své komentáře perem na papír? No to já jsem říkal paní Koupské a teď to je venku teda, takže já bych řekl, že dělám dvojí věc. Část těch textů si píšu perem, což má asi víc důvodů. Jeden je ten, který jste zmiňoval na začátku, že mě to donutí se tak jako zpomalit a nějak si jako připravit strukturu toho, co píšu, protože někdy potřebuju potom to napsat velice rychle. A takže když mám strukturu, tak už jenom to obalím tím masem a je to hotovo, nebo taky někdy ne. Ale zároveň pořád dělám druhou věc a jsem rád, že jsem se narodil do doby, kdy existují počítače, protože často si sednu a napíšu to prostě z hlavy. Někdy se divím, co ze mě vypadne, někdy se divím, jako jsem příjemně překvapen, co jsem jako napsal, a někdy taky ne a umožňuje mi ten počítač to všelijak přehazovat, protože vy ne, ale já si pamatuju doby, kdy se skutečně psalo na psacím stroji nebo jakkoliv jinak, ale na počítači. Takže píšu i perem a píšu i na počítači a ten počítač má pro člověka, který dělá práci jako já, velkou výhodu, že může velice pružně měnit délku těch textů, to znamená vypouštět vedlejší věty nebo nějakým způsobem to přehazovat. Vlastně si neumím představit, že bych žil v době Egona Ervina Kiše a skutečně všechno jsem musel napsat. Ti sazeči, o kterých jsme mluvili, tak to byli lidé, kteří potom na základě žádostí různých Kišům potom museli složitě za velice jako velkého časového tlaku něco ještě ve stroji přesazovat, tak to jsem rád. Jsem rád, že nejsem Egon Ervin Kiš a zároveň jsem rád, že nejsem jeho sazeč. Když jste takhle překvapen z toho, co vám vlastně z toho textu vylezlo, znamená to, že třeba na začátku máte na dané téma nějaký názor, začnete psát a na konci zjistíte, že vám z toho vlastně vylezlo trochu něco jiného? Určitě se to stává, tak to je stejné, jako když vám odpovídám. Tak já v tuhle chvíli ještě nevím, co odpovím za 3 vteřiny. Teď už to náhodou vím, ale teď zase nevím, co odpovím. Takže někdy se nechávám překvapit, asi vždycky už nějaké předporozumění té věci mám. Někdy to dělám prostě tak, že protože se ty názory, argumenty zkrátily, takže se z té limuzíny prostě stal ten jako malý městský vůz.
A vím, že prostě ten ideální příspěvek by měl mít 3 minuty 30 vteřin, což je jako velice vlastně málo, to je něco přes 100 vteřin. Takže já někdy mám několik věcí, které bych tam chtěl napsat a když napíšu tu jednu, tak zjišťuji, že už jsem na konci, takže spousta těch vzácných myšlenek spadne někam pod stůl. Tak asi se budete muset založit další podcast. Ale ještě se zeptám, když píšete ty komentáře, musíte někdy brzdit sám sebe ne kvůli té stopáži, ale kvůli třeba tomu, jak ostré vlastně ty komentáře jsou. A řeknete si třeba Český rozhlas, to je veřejnoprávní médium, tam bych asi měl dodržovat nějakou hranici a za tu nejít. Možná, kdybych to psal tamhle někde do nějakého časopisu, tak bych tam tohle ještě napsal, ale do rozhlasu už se to nehodí. Myslím si, že s tím nemám problém, protože jsem ten typ komentátora, který neříká moc, co si lidé mají myslet, nebo aspoň si myslím, že to nedělám. Takže nejsou ostré, ty texty jsou spíše teda tupé. A určitě si umím představit, že bych mohl jet po dvou kolejích, řekněme, psát nějaké analytické texty a nějaké víc názorové. My máme instrukci třeba, co máme nebo nemáme psát na sociálních sítích, že cokoliv bychom nenapsali do komentáře, nemáme napsat ani na web, což myslím, že je docela jako dobrá takové pravidlo, kterým se člověk může řídit a já zjišťuju, že nemám zase takový problém se krotit, abych někomu říkal, že je pitomec. Já teda pokud možno na sociálních médiích nic nepíšu, ale myslím si, že s tím problém nemám, ale samozřejmě jsem si vědom toho, že jak žijeme ve světě sociálních médií, že ta reakce je někdy strašně rychlá. Já jsem to zažil vlastně v těch dřevních dobách, kdy jsem poprvé začal používat e-mail, což je řekněme rok 96, to bylo v té Anglii, že jsem se s někým pohádal po e-mailu, protože to byla tak jako instantní reakce. Dneska to vypadá legračně, protože e-mail je něco jako telegraf. Ale tehdy jsme byli překvapeni, jak rychle prostě ta loďka se dá převrhnout. Ale zároveň myslím, že společnost se může do určité míry naučit s tím žít, tak jako se teď učíme žít s TikTokem nebo s Twitterem. Doufám teda, že se naučíme žít tak, nebo že se naučíme jako izolovat se od těch rychlých reakcí, tak tím spíš se domnívám, že při tom psaní to jsem schopen ovládnout. No a jak jste na tom tedy s těmi sociálními sítěmi? Vy říkáte, že tam nic moc nepíšete, ale chodíte tam, čtete? Chodím, jsem voyeur, který se dívá na to, co se děje na Facebooku. Nemám Instagram, myslím, že jsem se do něj jednou přihlásil, takže tam možná někde létá moje jméno, ale nikdy jsem tam nic nepostoval. Nedávno jsem začal se dívat zase na Twitter, co tam je. A je to nebezpečné, protože samozřejmě to člověku žere čas a samozřejmě je to taky zdeformovaný obraz věcí, ale zároveň samozřejmě pro člověka, který nemůže přečíst všechno, je to velice vzácné v tom, že mě někdo může upozornit na články, na které bych sám nepřipadl, nebo jsou tam zajímaví lidé, které prostě mě baví sledovat. Taky třeba pozoruju, že někteří z těch lidí prostě zmizí po čase, že už jsou taky přesyceni a vlastně mě to mrzí, a i když jsou to lidé, které jsem nikdy v životě neviděl, tak mi je líto, že už je nevidím aspoň tam. Se vám po nich stýská. Dalo by se říct, že by se mi po nich stýská, protože jsou to právě lidé, kteří jsou uvážliví, často to nejsou novináři, ale vlastně by z nich byli dobří novináři, protože mají schopnost něco vyhmátnout a mají schopnost to dobře napsat. Takže až bude HR hledat nějaké nové novináře pro Český rozhlas, tak je třeba se podívat nejdřív na Twitter. Je to tak, na tom Twitteru jsem tolik lidí neulovil, ale na Facebooku ano, ale to třeba v jednom případě nějaký ajťák, který myslím, že Český rozhlas by se svými mzdami toho ajťáka asi neulovil, nebo by musel nějak změnit svůj přístup, ale jsem rád, že jsou sociální média, jsem rád, že existuje internet, ale je to prostě dobrý sluha a zlý pán. Dostáváte na vaše komentáře nějaké zpětné vazby od posluchačů? Ne moc, ale dostávám nejrůznějšího druhu. Jsou lidé, kteří mě pochválí, to jsem samozřejmě vždycky rád, protože to je taky nějaký druh odměny nebo takové jako sebepotvrzení.
nebo spíš potvrzení od někoho jiného, že to takhle má být. Dostávám samozřejmě negativní reakce zase různého druhu. Některé nejsou určeny mně, ale jsou to jako výkřiky právě na sociálních sítích. Setkal jsem se se zvláštním žánrem převyprávění mých názorů, z jejich zdeformování a předhození teda jako nějakému obecenstvu, a to, s tím jsem se setkal u 5 lidí minimálně, možná 10. Moc tomu jako nerozumím, ale je to jako zajímavé to. A přibývá třeba těch agresivních komentářů, protože sociální sítě tomu trošku nahrávají, tak přibývá třeba i těch, které vám adresně chodí? Myslím si, že ne. Že já asi až na výjimky nevyvolávám zas tak negativní reakce, už jenom proto, že ten tón, kterým já píšu nebo mluvím, je poměrně klidný. Takže nemůžu říct, že bych třeba slýchávám od kolegyň, nebo čítávám to jako třeba v rozhovorech různé novinářky, herečky, to říkají, kolik hnusných vzkazů jim chodí, tak to já zaplať pánbu nezažívám, umím si představit, že to je dost nepříjemné. A přitom je to zajímavé, protože vy se věnujete i tématům, která tu kontroverzi v české společnosti jednoznačně vyvolávají. Vy jste mimo jiné studoval v Jeruzalémě. Věnujete se ve svých komentářích právě například tomu masakru, ke kterému došlo v Izraeli, následné odvetě. Tak ani tohle vlastně nějak nevyvolalo nějaké hlubší reakce? Vyvolalo, ale myslím si, že jednak možná nejsem zas tak známý novinář, nebo nejsem v té první řadě za prvé, a za druhé bez ohledu na to, jestli je někdo pro nebo proti, tak zase najde víc těch, jako řekněme, vyhraněnějších typů. Tak tihle lidé možná tu palbu stahujou teda na své hrudi a já jsem až potom v té druhé řadě, takže ke mně už toho tolik nedolétne, ale samozřejmě dostávám, pokud někdo napíše přímo mě a pokud se podepíše, tak mu odpovím. Někdy ti lidé jsou vlastně zaražení, že jsem jim odpověděl a že jsem jim odpověděl slušně, že někdy lidé jsou tak jakoby předběžně agresivní, což si myslím, že je hodně problém české společnosti, že jinde samozřejmě agresivita na internetu existuje. Já myslím, že to obecně prostě jsme nějak jako nastavení z dob nějakých pravěkých lidí, že prostě buď bouchneme nebo utečeme, tak u nás ale se mi zdá, že taková ta před ost je tady jako větší, je tady taková ta větší pasivní agresivita. Ti lidé napíšou třeba něco mně, ale v podstatě oni jako si tak nějak jako by odplivili nebo zbavili se té tíže a třeba i docela urážlivě, typu jako kolik jsem za to dostal peněz nebo něco takového. Od Šoroše. Mě platí výhradně Šoroš, takže od jiných peníze neberu, a kromě Českého rozhlasu. Ale prostě když najednou se ozvu a řeknu dobrý den, děkuji vám za váš názor, ale domnívám se, že z těch důvodů nemáte pravdu, tak ti lidé někdy zjihnou a napíšou zpátky a jsou vlastně rádi a vlastně to má dobrý konec. Jak vy jste vnímal sám přímo ten útok Hamásu na začátku října a tu následnou reakci, která potom přišla? Tak tam asi právě bych musel, řekněme, najet na tu dvojkolejnost, protože něco si o tom myslím jako člověk, který tu situaci sleduje, a něco samozřejmě se odehrává ve mně jako v člověku z masa a kostí. Já ze všeho nejvíc znám Izrael zevnitř, takže jsem si uměl představit, jaké typy lidí tam byly třeba na tom festivalu, a nebo v těch kibucech a podobně. Konec konců tu oblast jsem navštívil. Myslím si, že některé z těch lidí, kteří tam zahynuli, jsem asi tehdy potkal. Takže mě to vyděsilo. Vyděsil mě vlastně jakoby rozměr té věci. Vyděsilo mě i to, jak jsem měl špatný odhad, protože jsem si nemyslel, že se to může stát. V podstatě třeba když byl Islámský stát na vzestupu na území Sýrie a Iráku, tak tehdy mnozí říkali, že Sýrie a Irák jsou oslabené státy, tam se to může stát, ale že Islámský stát se zarazil někde prostě na syrsko-izraelských hranicích a dál to ani neskoušel. Protože ti lidé uvnitř toho Islámského státu zřejmě se domnívali, že
by zbytečně plýtvali síly na příliš, řekněme, dobře nastavenou vojenskou mašinerii. A tehdy dokonce se říkalo, že spousta izraelských Arabů začala mít mnohem lepší vztah k Izraeli, protože si uvědomili, že je to stát, který je chrání před takovýmhle typem extremismu. Že samozřejmě naprostá většina Arabů nebo muslimů na Blízkém východě nejsou extremisté a děsilo je to, že ten islámský stát takhle snadno vlastně projel jako nůž máslem těmi dvěma oslabenými státy. Troufl si dokonce na Jordánsko a podobně. A takže jsem byl zaskočen tím, že vlastně se to sice jednorázově, ale přece povedlo v případě Hamásu na jihu Izraele. Myslím si, že z toho šoku jsem tak úplně do dneška se neprobral. To, co se odehrává vlastně teď už 6. měsíc, je samozřejmě hrůza jiného typu. Snažím se o tom psát nějak nezaujatě. To mě právě zajímá, dokážete být nebo cítíte se být nezaujatý? Dokážete, když si sednete k tomu počítači, odložit toho člověka, který v tom Jeruzalémě studoval a byl, a nechat si jenom toho komentátora? Doufám, že ano. Jak podle vás média zvládají pokrytí tohoto konfliktu? Teď aktuálně. No, to jste mě zarazila, protože já vlastně nevím, která média byste myslela. Já totiž ta česká moc nesleduju. A ta zahraniční? A ta zahraniční, a která, myslím si, že, pardon, já jsem vás tady koupil. Já si myslím, že různá média zvládají různé věci. Myslím si, že v současné době už ta média na západě jsou hodně ve vleku toho narrativu. Je tady válka, kterou je potřeba za každou cenu zastavit, což je lidsky pochopitelné, ale z hlediska prostě vývoje války to vypadá jako krutě, ale někdy prostě je válku potřeba dobojovat. A je zajímavé pozorovat, jak třeba v případě Ukrajiny se říká, Ukrajina musí bojovat, dokud neporazí Rusko, ale v případě Izraele se říká, že by měl přijmout příměří. A to samozřejmě může někdo označit za jako, řekněme, neobjektivní nebo stranický postoj, ale já to chápu tak, že to je prostě válka, která když začala, tak musí nějak skončit, a pokud neskončí vítězstvím Izraele, a je otázka, jestli teda to vítězství je možné, pak samozřejmě by ty věci zase byly jinak, ale pokud může Izrael porazit Hamas, tak si myslím, že to je výsledek, který bude stát spoustu lidí život, spoustu Palestinců bude stát život, víc Palestinců mnohem než Izraelců, ale zároveň je to jediný způsob, jak umožnit nějaký další pokrok třeba v palestinském životě. Protože pokud třeba zůstane Hamas u moci v Gaze, tak co potom bude dál? Izrael krátce po té invazi zvažoval i zákaz arabské televize Al Jazeera. Je to něco, co podle vás má smysl, a nebo je lepší znát ty narrativy té druhé strany? Takhle, myslím si, že narrativ Al Jazeera v Izraeli znali a znali by ho i potom. To je, řekněme, jeden bod. Mm-hmm. Já se domnívám, že Al Jazeera, dá se to doložit, prostě falzifikuje určitá fakta systematicky. A nejenom co se týče Izraele, i co se týče jiných věcí. Dá se to ilustrovat i na tom, jak informuje třeba o Kataru samotném. Jo? Že prostě to není televize, která by měla zásady normálního zpravodajského podniku. A druhá věc je, že je asi vždycky potřeba rozlišit retoriku a realitu, protože Izrael vlastně by nemohl zakázat Al Jazeera. Izraelské zákony to neumožňují. Ten ministr, který to tehdy, myslím, řekl, myslím, že to ani nebyla tato, ale ta minulá vláda, tak, nebo dokonce předminulá, tak on neměl prostředky, jak to udělat. A třeba v tomhle případě Al Jazeera je přítomná v Gaze. Izraelci nebyli schopni najít svá rukojmí v Gaze natož, aby našli každého, kdo pro Al Jazeeru poskytuje nějaké informace. Mimochodem, když třeba mluvíme o spolehlivosti Al Jazeery, tak vlastně se stalo opakovaně, dá se to najít na internetu, jak novináři Al Jazeery zastavili Palestince v Gaze, kteří chtěli spílat Hamásu. Tak v tom okamžiku byli vlastně zastaveni, nebo jim byl vypnut zvuk. Takže samozřejmě každé to médium může nějakým způsobem formovat
věci nejenom tím, co říká, ale i třeba komu dá nebo nedá mikrofon, nebo komu ten mikrofon odejme. A Izrael s tím, že nějací lidé, kteří pracují pro Al Jazeeru v Gaze, jsou dělat ani nic nemůže, i kdyby chtěl. Ale pokud jsem si jako vědom toho, co všechno izraelské zákony umožňují, tak zákaz Al Jazeery tehdy, jak se o něm mluvilo, v podstatě to byla retorika. Ve vašem medailonku bylo napsáno, že se specializujete na Blízký východ, ale taky třeba na Skandinávii. Vy jste studoval ve Stockholmu. A jak když jsem si chystala ty otázky, tak zcela automaticky mi vyskakovaly typově, v čem je Skandinávie inspirativní a jaké problémy řeší Blízký východ. A už když jsem nad tím přemýšlela, tak jsem si říkala, že je vlastně hrozně předsudečné, že vlastně u té Skandinávie my se automaticky ptáme na tu inspiraci a u toho Blízkého východu spíš na ty problémy, které ten region řeší. Tak já se možná zeptám na schvál obráceně. Tak v čem je Blízký východ inspirativní? Já bych řekl, že tam jsou lidi víc naživu než v Evropě. Že prostě, jestli je to sluníčkem nebo něčím jiným, ale prostě víc se potkávají, lépe jedí, víc zpívají, prostě jsou nějak víc sami sebou. Jsou to společnosti, které mají samozřejmě, já nechci hovořit o všech blízkovýchodních společnostech, protože jich asi většinou neznám nebo rozhodně ne dost dobře, ale jsou to prostě kultury, které mají své problémy sociální nebo třeba i postavení třeba žen a podobně různých menšin, ale v zásadě spousta těch věcí tam se odehrává nějak jakoby přirozeněji, mají spoustu dětí, rádi se smějí. Myslím si, že pro spoustu lidí je to přitažlivé. Jsou to samozřejmě společnosti, které takřka bez výjimky jsou nedemokratické, takže to má zase jako, pokud nemají ropu, tak jsou to společnosti velice chudé, taky a podobně. Teď začíná Ramadán, postní měsíc, a i tam prý média a zejména televize hrajou výraznou roli, že vlastně spousta Arabů sleduje vysílání televizí přes den, tak aby vlastně překonala ten dlouhý půst. Přesně tak. Vlastně jsou takové dlouhé Vánoce. My si tady pár dní můžeme pouštět Pyšnou princeznu nebo Popelku. Ramadán trvá vlastně mnohonásobně déle. Je to vlastně celý měsíc, ten lunární měsíc. A lidé to berou vážně v těch modernizovanějších blízkovýchodních společnostech. Už ti zaměstnavatelé nejsou tak úplně spokojeni s tím, že by lidé neměli ten standardní výkon, ale pořád se to bere tak, aspoň na mnoha místech, že je to postní měsíc a to neznamená, že ti lidé musí neustále přemýšlet o Bohu nebo o nějakých jako strašně duchovních věcech, ale prostě se zastaví a jsou třeba s tou svojí rodinou, nebo když je iftár a večer se mohou najíst, že se opravdu najedí dobře. Ale protože přes den se postí, tak jak říkáte, něco je potřeba dělat během té doby, kdy má člověk hlad a nemá ani tolik sílu, tak se postí televizi. Takže je to možná taková připomínka toho, že ty západní společnosti jsou takové jako seriózní a výkonné, což samozřejmě jako má taky spoustu výhod. Ale zase jakoby je to připomínka toho, že jsou jiné životní styly, které možná právě víc dbají na to, že se lidé mají setkávat a dobře se pobavit a dobře se najíst a podobně. No a teď tedy v rámci té kompenzace by měla přijít ta otázka, jaké problémy tedy řeší ta Skandinávie. Tak on se část Blízkého východu se přesunul do Skandinávie, takže... A to je její hlavní problém. Myslím si, že je to určitě to je velký problém, možná je to větší problém, než byli Švédové ochotní třeba sami sobě připouštět. Já nemůžu mluvit o jiných společnostech než o té švédské a možná nějaký skandinavista by mě řekl, že nemám ani o té švédské mluvit, nemluvím švédsky, ale rok jsem tam strávil a píšu o Švédsku víceméně z lásky, než protože bych se považoval nebo mohl považovat za odborníka. Já myslím, že švédská společnost je úžasná společnost, od které by se mohli všichni a měli učit. Někdy dělá možná jiné věci, než o kterých se soudí. Tady Miloš Zeman často propagoval takzvaný skandinávský socialismus nebo skandinávský model,
tak když to vidíte zevnitř, tak si uvědomíte jednu věc. Za prvé skandinávské ekonomiky, a zejména švédská ekonomika, jako extrémně liberální. To není regulovaná ekonomika, je to velice liberální ekonomika, která má ale silný sociální stát. Ale ten silný sociální stát může fungovat a fungoval pouze proto, že ta společnost byla dost homogenní a že tam byla obrovská dobrovolná disciplína. Tak ten sociální model nelze přenést kamkoliv, ani k nám, podle mého názoru, protože na skandinávský model je potřeba mít hodně skandinávců. A ti se nevyvážejí. A těch v Česku moc nebude. Těch moc nemáme. Zase můžete říct, že prostě skandinávci jsou ti lidé, kteří prostě hodně pracují a málo se smějí, to tak úplně jako pravda samozřejmě není. Ale prostě je to společnost, kde ty lidé spoustu věcí dělají sami od sebe, kde se vždycky říkalo, že když necháte peněženku na lavičce, tak ji tam druhý den najdete, to už myslím není úplně pravda. Ale pořád si myslím, že ta společnost z toho čerpá, hodně z toho žije, ale zároveň to má hodně negativní odvrácenou tvář, která zvenčí není vidět. A to je, že ve Skandinávii je obrovský sociální tlak na to, aby se lidé určitým způsobem chovali. Když je tam člověk cizincem, což byl můj případ, tak nemusí ta pravidla dodržovat tak dokonale, ale pokud se být přijat a přijata být musíte, pokud chcete fungovat té společnosti třeba i profesionálně, tak musíte dodržovat poměrně jako obsáhlý soubor pravidel. Nezvyšovat hlas, neříkat nic negativního, nevymezovat se proti nikomu, nekritizovat některé věci. Je to jako poměrně hodně. Tam jsem si právě uvědomil, tak jako ve vztahu k té Anglii třeba, že jsme hodně bezstřídní společnost a je to vlastně v něčem velice příjemné, tak my jsme podobně bezstřídní jako ti Švédové, ale v něčem jsme svobodnější. Jsme svobodnější v tom, že skutečně každý si může říkat skoro, co chce, oblékat si skoro, co chce a jednat, jak chce. A to je vlastně zase něco, co člověk zjistí teprve, když se dostane někam jinam. Švédové na oplátku dostávají zase za to něco jiného. Prostě to dobře fungující společnost, to, že třeba během covidu tam skutečně si mohli troufnout vůbec nenadřizovat určité věci. Říkal se takový vtip, že když skončil oficiálně ve Švédsku covid, který vlastně probíhal bez těch uzavírek a restaurace fungovaly, školy fungovaly, takže tam nemělo ten drtivý dopad třeba na děti jako u nás a jako v téměř všude v Evropě. Tak když to konečně jako mohli teda vyhlásit, že je to odpískáno a že se vracíme ke starým poměrům, tak se říkal takový vtip, že Švédové konečně mohli přestat dodržovat tu zásadu o té dvoumetrové distanci mezi lidmi a mohli se vrátit ke své oblíbené třímetrové. Takže ta společnost prostě má svá pravidla, je těžké do ní proniknout. Není to nutně třeba nějaká jako etnická příslušnost těm původním Švédům, ale to, s kým jste vyrůstala ve škole, nebo už ve školce, že prostě ti lidé se zasíťují už vlastně v poměrně mladém věku a pokud jste se nezasíťovala v těch 10 letech, tak už jako ve 20 je těžké vlastně do toho proniknout, protože ti lidé jsou pořád jako takový ti lidé na té vikingské lodi s tou dračí hlavou, prostě oni si musí věřit a to si myslím, že je něco, na co naráží spousta z těch blízkovýchodních přistěhovalců, kteří můžou mít třeba i velice dobré úmysly, ale pokud nepřijdou jako děti, tak se jim nemusí podařit prostě proniknout, nestát se pravými Švédy, takhle bych to řekl. Rozumím. A podle mě jste teď dokázal to, jak máte neuvěřitelně tematicky rozkročeno. Jak to děláte, abyste se stíhal updateovat takzvaně ve všech těch svých oblastech zájmu? Tak možná nejsem tak updateovaný, jak bych měl. O tom Švédsku já zase tolik nepíšu, Švédsko mě prostě těší, taky jsem tam už dlouho nebyl, 2 nebo 3 roky jsem tam nebyl. Já jsem si přiřkl ještě jednu oblast, abych měl o čem psát, protože toho Blízkého východu obvykle není za stolik, abych se tím mohl uživit v tom smyslu, že bych měl dost těch témat, které by ode mě rozhlas chtěl. A tak jsem hodně psal potom od Británii, kterou znám z studií, nebo Americe, kde jsem teda nikdy nestudoval, ale řekněme, přisoudil jsem si tu úlohu toho, kdo o Americe píše. A myslím si, že právě nestíhám tak, jak bych měl být updateovaný.
pak když se dějí takové věci, jako jsou třeba americké primárky, tak mě to přiměje k tomu, abych si konečně zase k tomu četl víc. Ale myslím si, že nejsem updateovaný. To vlastně nemůžu tvrdit. Ještě mám závěrem jednu otázku a ta je na vaší knižku, která vyšla asi před 3 lety. Ona se jmenuje Hebrejky, biblické matky, démonky, královny i milenky. Vy se v ní věnujete především ženským osudům biblických postav. Vy jste feminista? Dozvěděl jsem se, že jsem. Já bych to asi sám o sobě neřekl. V průběhu toho psaní jsem se sám sebe načapal u toho, že vidím tu situaci očima té hrdinky. Dokonce i těch hrdinek, které nejsou tak jednoznačně dobré osoby, ale v Bibli není vlastně nikdo úplně dobrý. Takže je to kniha o lidech takových, jaký jsou. Ale prostě jsem si říkal, že každá ta jednotlivá postava biblická, a já se dívám na Bibli jako na literární dílo, neříkám, že to je jenom literární dílo, ale to, co já můžu k tomu říct zajímavého pro jiné lidi, je tento pohled. Tak když se na ty postavy dívám, tak jednak vidím, že ty situace, do kterých je ten biblický pisatel staví, jsou velice zajímavé, pozoruhodné, mnohem složitější a zajímavější, než se obvykle soudí. A taky, že mám tendenci tu ženu nějakým způsobem obhájit, tak jsem takový jako gentleman na papíře, obhájit proti těm výzvám, které jí čekají, ať už to byly historické postavy, což v některých případech asi byly, nebo v podstatě literární postavy, což asi většinou je aspoň tak u těch postav, o kterých jsem psal. A takže tohle někdo označil za feminismus, je-li toto feminismus, pak jsem feminista. Já jsem taky v průběhu toho psaní se stal otcem dcery a protože vedle mě vyrůstá budoucí žena, tak myslím si, že i to sehrálo roli, že jsem se jakoby vžíval do těch papírových teda postav biblických hrdinek, ale zároveň jsem si představoval, jaký je svět, ve kterém vyrůstá moje dcera, tak to je jako řekněme jako druhá noha toho mého feminismu, ale já vlastně nevím, co je feminismus, takže nevím, jestli bych to mohl úplně podepsat. Každopádně já děkuji za rozhovor. Hostem dnešního backgroundu byl komentátor Českého rozhlasu, spisovatel a tedy taky trochu feminista Jan Fingerland. Děkuji za pozvání, na shledanou.